přichází host Rádia Blaní. Už je tady, nejsem tady sám, je to hokejový a obecně sportovní kouč se zlatem z mistrovství světa v hokeji 2005 v roli asistenta trenéra a zlatem z extraligy z let 2006 a 7 z HC Sparta Praha, opět v roli asistenta trenéra dlouholetý osobní kouč Jaromíra Jágra. Marian Jelínek, dobré ráno přeju. Hezký celý den. Jak se má a co dělá v těchto dnech Marian Jelínek? Jo, to je hezká otázka. No tak já teďkon poslední dobou dělám víceméně hlavně ten koučovací, to znamená mentální coaching nebo sportovní coaching, jak to chcete nazvat, a přednáším, hodně přednáším na vysokých školách a firmám. Hnedka pojďme na tvrdok hokej. 9 let čekání na medaily, poslední je zatím bronz z Helsinek 2012. Skončí letos, nebo za 14 dnů, nebo za 16 dnů ten medailový půst? Myslím, že tohle je nejčastější otázka posledních 5 dnů, kterou dostávám. Samozřejmě já to nevím, ale myslím si a myslím, že to vnímá celá republika hokejová, že je letos velká, opravdu velká šance, aby ten půst skončil. Když vy jste byl u reprezentace, vnímal jste třeba ten požadavek na nějakou tu medaili, jako na ten tým? Tak já jsem zažil dvě mistrovství světa 2004 a to byl požadavek velký, protože se otvírala O2 Arena a ten turnaj se vyvíjel velmi dobře. V základní skupině jsme vyhráli všechny zápasy, dokonce Kanadu se porazilo 6-2 a ten tým měl naběhnuto na veliký úspěch, ale potom přišlo to veliké, veliké zklamání, kdy vlastně s Amerikou se vypadlo na penalty a ve své podstatě to byl šampionát, kdy mužstvo neprohrálo zápas, až remizovalo vlastně s těma Spojenýma státama a na penalty vypadlo. A bylo to hrozný, to ticho, který najednou zavládlo v té O2 aréně, to bylo hrozný. Takže tam byl tlak na medaile velikej, ale bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Když se jede taková ta krasojízda, že s přehledem vyhrajete skupinu, je z vašeho pohledu potřeba taky prohrát, aby všichni spadli nohama na zem takzvaně? To je otázka, jak si to ten tým neboli ty hráči dokáží vyhodnotit. Samozřejmě pokud jak si díky tomu, že vyhráváte a dochází tam k navyšování sebevědomí, tak tam nesmí ta jemná hranice, kdy nesmí dojít k takzvaný sportovní aroganci. To znamená, když už pak jste příliš sebevědomí, jak se říká, a skočí tam taková ta arogance, kdy už je to trošku nepokora, kdy už člověk není až tak opatrný, tak samozřejmě to je špatně. Pokud ale ten hráč dokáže si přibrzdit tu aroganci a sám si ty limity v sobě umí nastavit, což je princip právě mentálního coachingu, tak jeden z principů, tak samozřejmě ty vítězství jsou jen a jen pozitivní. Ale máte pravdu, že jsou hráči nebo i lidé, kteří úspěch neumí ustát a to je vlastně ta otázka toho, že tam je takový syndrom hvězdy a nějaký arogance a proto vlastně pak dochází poklesu výkonu.